Historie neprůhledného projektu Opencard se táhne už od roku 2006. Radní od té doby svalují vinu za nevydařenou pražskou kartu jeden na druhého. I když byli dnes obviněni současní radní v čele s Bohuslavem Svobodou, nejčastěji se v souvislosti s kartami ale skloňuje jméno bývalého pražského primátora Pavla Béma. Podivné okolnosti provázejí smrt trenéra malých fotbalistů a zároveň strážníka ze středočeských Milovic. Jaroslav Bobčík o víkendu podle všeho spáchal sebevraždu. Spekuluje se, že neunesl nařčení z obtěžování malých svěřenců. Kdo a proč to o trenérovi rozhlásil, ale není jasné. Rodiče hráčů o něm navíc mluví jen v dobrém. Podnikatele, který okradl matku 4 dětí z Chomutova, odsoudil soud za zpronevěru. O případu jsme vám říkali. Žena chtěla přestavět koupelnu pro svého postiženého syna. Podnikatel si ale vzal zálohu na nákup materiálu a od té doby s ní nekomunikoval. Díky vám, divákům televize Nova, se ale nakonec rodině podařilo koupelnu dokončit. Naprosto neuvěřitelnou chybu řeší český parlament. Senát schválil novelu zákona o odpadech v jiné podobě, než jak prošla sněmovnou. V senátní verzi se omylem objevila výhoda pro provozovatele solárních elektráren, kterou sněmovna předtím zamítla. Jak se to Případ 19-leté Barbory, která zemřela na maturitním plese poté, co požila drogu extázy, může pomoci rozkrýt rozsáhlou skupinu drogových dílerů. Naznačuje to policejní vyšetřování. Ve vazbě jsou zatím 4 z nich. Další mohou podle policistů brzy následovat.